Plzni o jednoho hráče míň, tak nic jiného se čekat nedalo. Musím říct, že jsme prostě měli štěstí. Myslím, jsme mu naproti tím, že to bylo jenom o dobrý taktice a o srdíčku, o něčím jiným. Lítalo to tam okolo tyčí. Já jsem prostě tušil, že prostě dneska Plzeň gola nedá, protože opravdu tam chyběly centimetry a prostě někdy takový zápas se hraje mužstvo a zrovna dneska to padlo na Plzeň, že prostě ten gol prostě, kdyby hrála dva dny, tak by ho asi nedala, takže samozřejmě i s trocha štěstí, ale musím samozřejmě kluky pochválit za tu taktiku, za bojovnost, jak prostě v těch deseti prostě se posouvali, jo, není to lehký prostě proti takovýhle Plzni hrát o jednoho hráče míň. I Martina Johra budete chválit za tu klukovinu, co udělal? No tak já doufám, že to je pro ně ponaučení, protože samozřejmě to byla klukovina a musí jenom poděkovat hráčům, že to prostě za něj vzali takhle a samozřejmě nemělo by se to stávat. Je to selhání prostě samozřejmě a určitě ho nemine disciplinární trest. Díky. Teď bude hodnotit utkání domácí kouč Pavel Vrba. Pane Vrbo, někdy je těžší hrát proti deseti, než proti soupeři v jedenácti. To se dnes ukázalo. Tak máte pravdu v tom, protože i my jsme hráli několikrát v deseti a v těch zápasech jsme bodovali buď remizou, anebo vítězstvím, takže samozřejmě, že to mužstvo potom drží víc pohromadě a je zodpovědnější dozadu. Ale my samozřejmě, pokud budeme tak důrazní v tom velkém vápně, jak jsme byli dneska, tak těžko samozřejmě můžeme střelit gól, pokud v těch situacích, které si vytvoříme, nejsme schopni to dotlačit do sítě z malého vápna, tak samozřejmě potom nemůžeme uhrát body. Určitě je to jistá komplikace v té honbě za titulem, to uznáte. Tak samozřejmě každý ztracený body jsou problém. Na druhou stranu hraje se ještě tři kola. Máme samozřejmě těžké zápasy a o to samozřejmě bude pro nás těžší, ale uvidíme, jak to zvládneme. Díky, hodně štěstí dál. Mějte se.